Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 103 se věnuje analýze typů pohybu reálného tělesa v neizolovaných podmínkách. Výstupem laboratorního cvičení je analýza rovnoměrně zpomaleného přímočarého pohybu a také analýza volného pádu. Zde se můžete podívat na soubor všech pomůcek, se kterými budete pracovat. Červeně jsou zvýrazněny pomůcky, které si musíte přinést z domova. Především jde o pravítko, nůžky a izolebu, velký tvrdý papír, který bude sloužit jako pozadí při natáčení pokusu, kvalitní režnou niť, fén a fix. Podívejme se na nákres uspořádání prvního pokusu, během kterého budeme sledovat rovnoměrně zpomalený přímočarý pohyb. Na obrázku vidíme desku a na její patě je kulička. Kuličku cvrkneme směrem vzhůru po desce. Tedy kulička bude postupně zpomalovat, až se v určité výšce zastaví. Tím budeme simulovat zpomalený přímočarý pohyb. Zda bude rovnoměrný, to uvidíme na základě měření. Všimněte si, že na desce máme v určitých vzdálenostech papírové zarážky, které jsou vždy ve stejné vzdálenosti od sebe tedy nám označují stejně dlouhé úseky. Proč tomu tak je? Význam spočívá v tom, že pokud natočíme pohyb kuličky směrem zhůru, tak vždy uvidíme, jakou vzdálenost kulička mezi zarážkami urazí a díky kamery zjistíme, jakou dobu to kuličce trvá. Proto je nutné, aby zarážky byly dostatečně pozorovatelné, nesplývaly s pozadím a vždy na záznamu, myslíme tím digitální záznam na kameře, bylo vidět, jak se kulička dostane od jedné zarážky k druhé zarážce. Jiný způsob analýzy rovnoměrně zpomaleného přímočarého pohybu vidíme na tomto obrázku. Zde užijeme odporovou sílu, která bude působit proti pohybu kuličky a tím dojde ke zpomalení pohybu. Nejprve si všimněme žlutých zarážek. Na vodorovné desce cvrkneme do kuličky, která se pohybuje od první žluté zarážky k druhé žluté zarážce, Rovnoměrným přímočarým pohybem. Tím získá kulička určitou rychlost V0. Následně však začneme fénem foukat proti pohybu kuličky a tím dojde ke zpomalení pohybu. Opět je velmi důležité, aby jednotlivé zarážky byly dobře patrné na záznamu kamery, aby nesplývaly s pozadím, aby bylo vždy vidět, jak se pohybuje kolíčka od jedné zarážky k druhé zarážce, následně k třetí a tak dále. Také budeme během pokusu měnit jednotlivé povrchy, aby kromě odporové tlakové síly větru jsme mohli analyzovat, jaký vliv mají třecí síly. Třetí experiment tohoto laboratorního cvičení se věnuje volnému pádu. Analýza volného pádu může být realizována pomocí zarážek, které nalepíme na skříň v laboratoři. Zarážky jsou vždy od sebe vzdáleny o stejný úsek a z nejvyšší zarážky nad zemí volně pustíme kuličku. Pokud ji pouze volně pustíme, tak se bude pohybovat volným pádem, tedy s nulovou počátoční rychlostí. Díky záznamu na kameře můžeme potom sledovat, jakou dobu trvá kuličce, aby se dostala od jedné zarážky k druhé, třetí, čtvrté a nakonec až na zem. Jiná možnost je volně pustit kuličku od temena hlavy nějakého žáka, jehož výšku dobře známe, a opět budeme natáčet tento volný pád, abychom zjistili, jakou dobu trvá kuličce, aby se dostala od temena hlavy až na zemi. Ve všech případech je důležité, abychom měli dobře zaměřenou kameru, abychom viděli pohyb kuličky od jedné zarážky k další zarážce. Co máme vlastně sledovat při analýze rovnoměrně zpomaleného přímočarého pohybu? Především jde o sledování pohybu mezi jednotlivými zarážkami, které jsou ve stejné vzdálenosti. Právě ve chvíli, kdy cvrkneme kuličku směrem z hůru po nakloněné rovině, tak budeme sledovat, jak se postupně zmenšuje rychlost pohybující se kuličky, a tím zjistíme, jaké zrychlení má kulička mezi jednotlivými zarážkami. Zrychlení, které budeme měřit, bude v záporných hodnotách, protože se jedná o zpomalený přímočarý pohyb. Je důležité, aby kamera zabrala co nejvíce zarážek, aby zarážky byly patrné, nesplývaly s pozadím a mohli jsme tak na záznamu tohoto pohybu analyzovat dobu, kterou kurička urazila mezi jednotlivými zarážkami. Měření se snažíme opakovat pro různé úhly a taky střídáme jiné povrchy desky, abychom do našich závěrů započítali i význam třecí síly. Výstupem prvního měření bude tabulka, ve které uvidíme vždy vzdálenost od Startu, kde jsme cvrkli kuličku, až po první zarážku, následně od startu po druhou, třetí, čtvrtou a tak dále. Tyto vzdálenosti zjistíme pomocí pravítka, protože jsme nalepili na desku papírové zarážky vždy ve stejné vzdálenosti, tedy určit dráhu, kterou urazila kulička, není problém dobu, kterou jsme potřebovali k tomu, aby se kulička dostala od startu k první, druhé, třetí, čtvrté zarážce, zjistíme na záznamu digitálním. No, a vypočítat zrychlení už je potom pouze věcí výpočtu. Podívejme se, jakým způsobem dokážeme zjistit zrychlení, které má kulička. Využijeme vztahu pro dráhu, rovnoměrně zpomalného pohybu. Tento vztah je definován jako V0t-1, polovina AT na druhou, a právě z tohoto vztahu si vyjádříme zrychlení A. Vidíte výsledek? A se rovná minus dvakrát závorka, S minus V0T. To vše vydělíme T na druhou. Co znamenají jednotlivé symboly? S je dráha, kterou urazila kulička od určité zarážky k další zarážce. V0 je rychlost, kterou měla kulička u zarážky, od které jsme měřili dráhu S, a to je doba, kterou potřebovala kulička, aby urazila vzdálenost od určité zarážky po zarážku, kdy jsme sledovali pohyb této kuličky. Kromě výpočtu zrychlení musíme vždy uvést chybu měření, Chyba měřidla je dána polovinou nejmenšího dílku, tedy zápis bude vypadat takto. Dráha S je střední hodnota, což je hodnota, kterou odečteme z měřidla, plus minus chyba měření, tedy polovina nejmenšího dílku, který najdeme na tom měřidle. Úplně stejně budeme zapisovat chybu času časté je střední hodnota času, to znamená údaj, který najdeme na digitálním záznamu, plus minus chyba měření, polovina nejmenšího dílku, se kterým pracuje ten digitální záznam. V případě druhého uspořádání pokusu se snažíme sledovat, co se stane, pokud namíříme fén proti pohybu kuličky. Z nákresu, který jsme již rozebírali, je postup poměrně jasný. Důležité je si uvědomit, že nejdříve pošleme kuličku po vodorovné rovině bez užití fénu, tedy kulička se pohybuje v prvním úseku rovnoměrně přímočaře a fén proti pohybu kuličky zapneme až u první zarážky. Následně bychom měli sledovat zpomalování pohybu a můžeme pak vypočítat zrychlení v záporných hodnotách, které kulička bude mít. Výstupem druhého experimentu je tabulka ve které označíme všechny údaje a hodnoty které jsme naměřili při pohybu količky od startu po první zarážku od startu po druhou třetí čtvrtou a tak dále zajímá nás vzdálenost kuličky od startu a tuto vzdálenost určíme pomocí zarážek. Víme, že zarážky jsou od sebe ve stejných vzdálenostech, vzdálenosti jsme změřili pomocí pravítka a tedy nebude problém určit celkovou dráhu, kterou kulička urazila. Dále nás zajímá, jakou rychlost měla kulička, když se dostala do místa, kdy jsme zapli fén. Rychlost určíme pomocí výpočtu. Dále nás zajímá doba, která uplynula od startu po určitou zarážku. Tuto dobu zjistíme díky digitálního záznamu na kameře s velkou přesností a následně už jen spočítáme, jaké celkové zrychlení má naše kulička. Výpočet zrychlení kuličky se nelíší od výpočtu, který jsme provedli v prvním experimentu. Opět vycházíme z dráhy rovnoměrně zpomaleného přímočarého pohybu s počáteční rychlostí V0, tedy S se rovná V0 t minus jedna polovina at t na druhou. Vyjádříme si zrychlení A a dostáváme výsledek A se rovná minus 2 krát závorka S minus V0 t uzavřít závorku a celý výraz dělíme t na druhou co znamenají jednotlivé symboly. S je dráha, kterou urazí kulička mezi zarážkou, při které jsme spustili fén, a zarážkou, do které se dostala kulička. V0 je počáteční rychlost, kterou měla kulička v místě zarážky, kde jsme zapli fén. A T je doba, která uplynula u kuličky, která se dostala od zarážky, když jsme zapli fén, až po zarážku, kterou zrovna sledujeme. V zápise nesmí chybět chyby měření, a to chyba měřidla, s se rovná střední hodnota plus minus absolutní chyba. Absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku. Čas je střední hodnota plus minus absolutní chyba. Střední hodnota času je údaj, který najdeme na digitálním záznamu, a absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku. Dalším výstupem, který by neměl chybět ve vašem zpracování, je grafický záznam, kdy vytvoříte graf v závislosti zrychlení na vzdálenosti od startu, kdy zrychlení je v metrech za sekundu na druhou a vzdálenost odpovídá jednotlivým zarážkám. Dalším grafickým zakreslením je závislost dráhy na čase a závislost rychlosti na čase. Jednotlivé údaje dokážeme zjistit ze zapsané tabulky, případně je vypočítat, a grafický záznam nám pomůže v analýze typu pohybu. Třetím experimentem laboratorního cvičení je analýza volného pádu kdy na skříň nalepíme ve stejných vzdálenostech zarážky a od nejvyšší zarážky budeme pouštět kuličku volným pádem. Velmi důležité je při sledování dobře nastavit kameru, aby byl patrný pohyb kuličky mezi jednotlivými zarážkami, aby zarážky byly patrné, nesplývaly s pozadím a vždy bylo dobře vidět, jak se kulička dostane od jedné zarážky k druhé zarážce protože podstatou tohoto měření je zjištění, jakou dobu trvá kuličce, ať se dostane z jednoho místa na druhé, tedy mezi startem a první zarážkou, druhou, třetí, čtvrtou a tak dále, čímž chceme ověřit, zda platí vzorec pro dobu volného pádu. Pokud se snažíme opakovat minimálně třikrát za stejných podmínek, tak abychom mohli určit chybu našeho měření protože veškerý záznam je pořizován digitálně, tak chyba měření času bude poměrně malá, vzhledem k tomu, jaké obrovské chyby měření bychom se dopustili, kdybychom měřili dobu pohybu kuličky mezi jednotlivými zarážkami pomocí mobilu či stopek. Výstup třetího měření je jednoduchá tabulka, ve které zaznačíme hodnoty naměřené mezi startem a první zarážkou, startem druhou, třetí a tak dále. Vždy zapíšeme, jakou kulička urazila při volném paru dráhu, zapíšeme, jakou dobu to té kuličce trvalo, a to díky digitálnímu záznamu. A potom už jen vypočítáme naši hodnotu tíhového zrychlení, kterou pak srovnáme s hodnotou tabulkovou. Na tomto slajdu se můžeme podívat, jak vypočteme naše experimentální tíhové zrychlení. Výjdeme ze vztahu pro dráhu volného pádu, S se rovná jedna polovina GT na druhou a odtud plyne, že G se rovná 2 S lomeno T na druhou. S je dráha, kterou urazí kulička od volného puštění až po určitou zarážku, a to je doba, po kterou se kulička od místa puštění až po určitou zarážku pohybuje. V zápise nesmí chybět chyba měřidla a chyba měření času. Chyba měřidla je dána polovinou nejmenšího dílku a chyba měření času je opět dána polovinou nejmenšího časového úseku, který dokáže digitální střih zaznamenat. Protože měření, které provádíme třikrát, je prováděno vždy za stejných podmínek, tak dokážeme analyzovat i chybu našeho měření. A to tak, že si vezmeme tři experimentálně naměřené hodnoty tíhového zrychlení a určíme aritmetický průměr. Chyba měření se potom vypočítá pomocí analýzy chyb měření, kterou jsme prováděli na začátku prvního ročníku. Záznamem volného pádu může být graf závislosti tíhového zrychlení na pořadí zarážky. V ideálním případě by mělo být tíhové zrychlení po celou dobu pohybu stejné. Ovšem uvidíme během našeho měření, zda je tato teoretická záležitost v praxi reálná. Posledním experimentem, který je součástí laboratorního cvičení, je srovnání teoretické dráhy, kterou má kulička urazit při volném pádu a skutečné dráhy, kterou kulička urazí při volném pádu. Jde o to, že nastavíme kameru stejným způsobem jako při předchozím pokusu, ovšem počítáme s tabulkovým tíhovým zrychlením s hodnotou 9,81 metru za sekundu na druhou. Bude nás zajímat, jakou dobu potřebuje kulička, aby urazila od nejvyšší zarážky až po zem a zjistíme, zda dráha, kterou kulička urazila ve skutečnosti, odpovídá teoreticky zjištěné dráze. Pokud se snažíme opakovat za stejných podmínek třikrát, abychom měli i analýzu chyby měření, které se dopouštíme. Výstupem posledního experimentu může být tabulka, ve které si označíme, jakou dráhu urazila kulička od místa puštění až po první, druhou, třetí, čtvrtou zarážku, jak dlouho to kulice trvalo. A následně srovnáme skutečnou uraženou dráhu s teoreticky vypočítanou dráhou, kterou by kulička měla urazit. A uvidíme, jak se liší skutečný pohyb, tedy skutečný volný pád, od teoretického volného pádu. Vypočítat teoretickou dráhu, kterou má kulička urazit, není složité. Výjdeme ze vztahu S se rovná jedna polovina GT na druhou, kdy G je 9,81 metrů za sekundu na druhou. Tedy užíváme teoretickou tabulkovou hodnotu protihové zrychlení a to je doba, kterou kulička skutečně urazila mezi startem a určitou zarážkou. Výjde nám tak teoretická dráha, kterou měla kulička urazit, a srovnáme ji se skutečnou drahou. Nezapomeňme opět na chyby měření, ty jsou velmi důležité. Grafickým řešením posledního experimentu může být graf závislosti dráhy na čase. Drahou myslíme úsek, který urazí kulička od volného puštění poučitou zarážkou a čas je doba, po kterou se ta kulička mezi startem a zarážkou pohybuje. Podívejme se na několik podmínek, které bychom měli splnit při natáčení krátkého fyzikálního videa. Určitě se snažíme o natáčení efektních, zajímavých záběrů, kdy kuličku zabíráme z různých úhlů, snažíme se, abychom měli dostatek materiálu k sestřihu, abychom mohli poukázat na pohyb kuličky, přechod kuličky mezi jednotlivými zarážkami, abychom měli záběry ze spodní části, nakloněné roviny, z horní části, abychom se pohybovali společně s kuličkou. Důležité je věnovat se pozadí za deskou. Nejlépe, abychom zde měli třeba nějaký papír, nebo zde můžeme mít nějaký závěs, látku, tak, abychom při natáčení neměli na pozadí spolužáky, kteří zde dělají bůh ví co. Taky se snažíme natáčet detaily, tvorby, zarážek, jakým způsobem jste je stříhali, lepili, jak jste vytvářeli uspořádání pokusů. Kromě videa se snažíme také vytvářet fotografický materiál, tak abychom měli krásný čistý detail, který potom vložíme do videosekvence poukážeme na kvalitu různých povrchů, do videa pak vkládáme vzorce, tabulky, grafy, chyby měření, přesně podle zadání, které bylo probráno v tomto videodumu. Nesmí chybět rozbor teorie, definice a odborné pojmy. Součástí videoprezentace by měly být i pohyby kolem nás, tedy e, typy pohybu, které sledujeme u auta, při rozjezdu, brždění, stejně tak u výtahu, jakým způsobem se pohybuje třeba kolotoč a vaši fantazii se meze nekladou. Celý pokus, celý teda videosestřih e, by měl být propojen s určitým příběhem, e, kterým se oživí e, celé fyzikální měření. Tak, aby se nejednalo o nahodilý sled nějakých informací, ale aby celé měření mělo nějaké vysvětlení, gradování, závěr a tak dále. Součástí vašeho příběhu měly být i obrázky z praxe. Srovnáte teoretické předpoklady, které jsme měli před provedením měření, a reálné zkušenosti z pokusu. Tedy předpokládáme například, že kulička se bude pohybovat rovnoměrným přímočarým pohybem, ale zjistíme díky měření, že je to pohyb, který se jen blíží rovnoměrnému přímočarému pohybu. Uvedeme taky, jak pokus probíhal, jaké jsme s ním měli zkušenosti, jaké se objevily problémy, co se povedlo, nepovedlo a tak dále. Důležité je, abyste měli vlastní uspokojení z provedené práce, abyste předvedli video, které má v sobě určitou šťávu, které bude zajímavé, zábavné, ale poučné a odborně správné.